Blanko, ty moje půvabná dívko v modré, kdybys věděla, jak tě miluji. Vím, že mě neslyšíš a proto se ti to odvažuji říct. Miluji tě celým svým srdcem. Slibuji ti, že tě nikdy nesklamu a ty mě zklamat nemůžeš. Jsi jenom obraz, pouhý sen a nemáš rozmary, ani chyby živé ženy. Nejsi parádnice, neznáš pomluvy, nehašteříš se a nepláčeš pro každou hloupost. I kdybys popetla hlavu nějakému mladíkovi, nemůžeš mě být nevěrná, když jsem v kanceláři. Nikdy nebudeš mrzutá, když já třeba něco provedu a tvůj vlídný úsměv nezmizí ani za 500 let, až už budeš docela oblízka. Vidíš, že uvažuji moudře. Jsi ideální milenka pro celý život. Díka za políbení tvoje, které k životu mě vrátilo znovu. Jak račete? S kým mám tu čest? Komtesa Blanka z Blankenbergu, syn. Poklidu jsem v hrobce neměla. To však je zachranitel můj? Já nesmím nic říct. No v posteli nespím, tak to jsem určitě vzhůr, ale zdá se mě ostaříte. To není k smíchu, není k smíchu, karasi. Nejlepší bude, když to všecko zaspím. A nebo já to leknutí radši zapím.